Tak já jsem se naučila nový cvik. A to je úplně dobrý. Koukejte. Švy. Větší. Dobrý. Tak ahoj přátelé, dneska je 3. júni. Júli. Července. 3. července. Je tady Kačenka se mnou v koupelně. Ono je totiž už skoro 2 hodiny, já jsem Kačenku teďka vyzvedla ze školy. Byli jsme na hrazdě. A na zmrzce jsme byli s Kačenkou. Kačenka si zranila ručičku na hrazdě, tam vám ukážu. No. Že Kačka vlastně tady má totiž mozol. To máš asi poprvně, viď? Takový jako vyložený uprostřed mozol, viď, aby se ti udělal. Ne, tady jsem měla už. Už jsi měla? No takže si to musí Kačenko pořádně umýt. Vem si tam pořádně mejdlo, Kači. Vem si mejdličko. Pálivý. Teďka si to rozmáš, pořádně rozemní ruce. No, ještě. Šup, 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 pořádně. Promí to i prsty, máš všechno špinavý. Tak. Svědí nos. A jinak Kačenka dneska dostala ve škole jedničku z diktátu, mám to ještě. No, já to ukážeme potom. Máš úkoly? Jo, mám to s ní své koukali. Haha, to paj! Já to vymiju. Už to, ano, už to začíná být čistý konečně. Pořád to vymiju. Au, to horký. No. Tak, už to vidíte, že to je čistý. Kačenka to vydržela, tu bolest, víš, tak si... Mňam, mňam, chutná. Tak. No, tak jak vidíte, já tady mám ještě prádlo. To dneska seberu. Kačenka si vyndá z aktovky... Úkoly. Úkolníček si vyndej. A ukaž ty prověrky, jo, dětem. Tátovi pověsíme tu bundu tuhle. Tak prověrky. Tak. Já tady mám bordo, protože jsem si dělala účetnictví, jo. Moje první známka z toho byla tohle, z Dimfila. Mm-hmm. To jsou všechno diktáty, co vlastně Kačenka psala. Tohle to psala vlastně 24.11. ještě první pololetí. To jsem měla v první třídě. Ano. Pak tohle. Ne, první. Ve druhé už, Kači. Ale v prvním pololetí. Tuto je 15.12., to je taky první pololetí. Jak vidíte, 7 chyb. Hmm. Tak je stejně jako tři. Ano, a tady vlastně velký mazec. A tady koukejte. A 27 chyb. To bylo 19.12. Jo. A vlastně tohleto už paní člověka známkuje, víš? Ne, neznámkovala. No neznámkovala, ale známkuje. Ona si to pro sebe oznámkovala 26. A proto vlastně zrovna Kačence nevychází dobrá známka z té němčiny. A dvojka. Kvůli tomu. Ukazuj dál. Tak další je tohle. Pak teda, to byla oprava jenom, ach, toho předtím. A tady už je teda note. Takže tady si měla, kolik chyb? 1, 2, 3 chyby. Ano. 2 až 3. Dva až tři, dobře. To už je druhý poletí. Tuto už je druhý poletí, ano. Jdeme dál. Další, 17.4. 6,5 failure. To znamená 3. A to byl taky jako dlouhý diktát, viď? To byly věty. Pak tady je Verbesserung, to je oprava. Okay. A pak tady máme konečně už dobrý známky. Jedničku. 2.5. jednička. A tady 3.7. dneska zase jednička. Takže nám vychází teďka teda dvojka, si myslím já teda. Ještě k tomu jsou teda další známky, protože to máš ještě všechny básničky, viď? Teďka ten referát, že to jsou takový jako zase dobrý známky do toho, ale i tak ty diktáty hrajou hlavní roli, že jo? A jak vidíte teda 1, 1, 3, 2 až 3 a 6, takže jako, to už se nepočítá tam. Ona říkala učitelka, že jenom tu 6 počítá, Kači. To je první známka, co ona počítala, říkala, víš? Takže, a kdyby se to teda vyprůměrovalo, tak schválně spočítáme, kolik vychází, jo? 3 a 2,5 je 5,5, 6,5, 7,5, 13,5. Ještě jednou, jo? 3, 5,5, 6,5, 7,5, 13,5, děleno kolik známek? 1, 2, 3, 4, 5. Děleno 5, to se rovná 2 celých. A kolik zbyde?
Ale ještě k tomu musíš počítat, že máš jedničky všelijaký. Víš, těch básniček si dostala jedna minus, jedna minus. Teďka tady ve finále dostaneš taky asi jedničku, takže dostaneš dohromady v průměru si myslím tu dvojku, ještě lepší možná, víš, jako. Co musíš počítat, že diktát. Dva plus. To máš takovou lepší dvojku potom, jako kdyby se počítali všechny známky, víš. Tak jsme to takhle spočítali, tak doufám, že jsme to spočítali dobře. A nevybavne na nás na vysvětšení nějaká ještě jako jiná známka. A jinak teďka se ještě podíváme tady s Kačenkou do úkolničku. To je toto, to už znáte. Takhle, tak já si to zkouším sundávat a to úplně bolí. Počkej, Kačenka už je tady sundává ten mozol. Takže to jo. A jak to ostříhnu, to si neloupej, nebo si ti odloupne ta kůžička celá. Čeká, přesunu ruštičku a odloupnem to, jo? Držíš to? Okay. Jo? To stačí. Takže Kačenka dneska má teda úlohu z matematiky. Já vám tady ukážu, dneska dělali jste toto, viď? 3.7. To mám dodělat. Ano, takže to Kačenka bude dodělávat, říká. To je Cčko. Takže vlastně to dělíte, viď? Máte dělení. Mm-hmm. A jinak to je zpátky teda. Ty to třeba škrtance tady jako. Kvadrát sálem. Tady má nějaké rysovačky. Vidíte. Všechno možný, no. Tak je tu stránku. A já musím udělat format. Udělat všechny úkoly. OK. Tenko, tyhle už mám hotový, tyhle dvě ještě. A jo. Musím udělat. Je to těžký? Ne, a pak ještě jojo. Jojo. No jojo je dojíč, veď? Tak. Ne, tak. OK. Už jsem udělat, co je off-camera, tak ještě... A jsem ještě off-camera, pak jsem hotová. Dobře. Kontroluje. Jo, vždycky vydělíte, pak uděláte to násobení jako kontrole. Vždycky si tam máš nechávat z místa, vidíš to, pak se to sem nevejde. Víš, vždycky to D, proč si dělala až tady, proč se ho neudělala pod tím B, víš? Víš, jak myslím? Máte vygumovat? No, nevím, no. Já si to vygumuju. Takže přátelé, ono už je teda 2:07, já Carmen milou, ale jsem se ukrojila kousek. Není nic moc, teda je takovej nějaký. Já jsem četla, že nějak nafukuju vodou. Takže tu dělám se nějaký nafouklej. Takže přátelé, jedeme, vyrážíme pro tresku. Kačenka, bude držet telefon. Hele, Kači, na, podrž. Já si pamatuju ještě jednu básničku ze školy, kterou jsem se naučila za jeden den, a já ji teďka vím ještě, tak vám ji řeknu. Man Schneemann hat den Schnupfen, man Schneemann hat den Schnupfen, er wiegt nur noch 12 Pfund. Und seine liebe Schneefrau ist auch nicht mehr gesund. Der Hut fiel ihm vom Köpfe, der Besen aus der Hand. Wo Meter hoch der Schnee lag, da liegt nur feiner Sand. Nur zwischen grünen Rasen, da leuchtet es schneeweiß. Schneeglöckchen wollen blühen, sie läuten ganz, ganz leis. Super! Krásný! Doufám, že i vy umíte nějakou básničku, jako. Protože třeba já umím. A nevím jakou. Cestička k domovu zdárně se vyne, hezčí je krásnější než všechny jiné. Než kočky všechny. Já už se to nepamatuju. No, ale jako tuhle jsme se učili, jsme byli asi ve druhé třídě. Takže básnička jedna, aspoň u mě, ať se vám nestratí. Já umím stále nějaký, ale ze školy už si moc nepamatuju. Teda. Já už umím teďka takový ty dětský pro ty děti. No, třeba pro Teresku. No, třeba polá, mal jsem raveneček, to co má obora. No, to já neumím. Jdeme začátek. Polá, mal jsem raveneček. Ona je i 31 stupňů. A je už 14:20, tady to bude poslední růzvené. Nebude. A stejně jsou i někdo. Už 2 minuty jedem. A 30 stupňů. Tady ta zvonem brýle, která řídí. Tak zvon brýle. Takže jdeme na to. Jdeme na to.
Takže moji milí, jsme v autě, je to tady totální vedro, ty kráso. Okna unto machen. Vejďte dnesko, bylo to hezký na školce? Ano, Nikla. Takže jedeme domů, Kačenka si to dělá úkoly, dneska trailing nemáme, já dneska večer musím ke Steuerberaterovi kvůli daním, mu odevzat zase tu měsíční uzávěrku a jinak co musíme dělat? Ani nevím asi nic. Ať na to nesahá, Kači. Nesahaj na to. Možná pochcel nějaký pes a ty na to sahá. Sundáme boty? Jo? Ukaž. Ak. Druhou? Sundáme? Ne? Sundáme ty boty, nebo ne? A co s nima budeš dělat? Sundej si sama. Až mě zakopneš, ty. Kači, ty vždycky, když si zuješ boty, tak se taky sklid, jako. Přátelé, je 10 hodin večer, Kačka jde spát a já jsem tady teda přišla do pokoje a vidím, že tady má postavený akvapark, tak jsem se s váma chtěla podělit o tu stavbu. To uvidíte teda něco. Tak, takhle to teda vypadá. Kačenka tady má originál akvapark. Originál vodu. Kačenko, řekli jsi něco k té stavě? Ano. Tak. Tohle je skluzovka na vody. Aha. A to je teda bazén. Jo. A tady okolo teda, jak vidíte, je taky bazén. Tady nějaký... To je pro miminka. Jo, tady je miminkovské. A tady ty schůdky jsem chtěla vidět, co je. A ještě je obarvený pro ty miminka. Jo, aha, oni mají barevnou vodu. Jinak je tady všude teda bordel, jako. Ale jako prostě všude dekorace. Tady mají dokonce špíl plac, viď? Jo, tady jo. Lavičky vidíte. Tady teda jsou nějaký koně. Tady dokonce stromy. No. A všude plavou lidi. Ano. A tady jsou dokonce nějaký, co tady to je? Tady jsou schůdky do tohohleho bazénu. Ano, takže jako vidíte, je to vymakaný. Dokonce i chobotnice, kachna, ano. Delfín. A noch ein Delfín. A co je toto zelený? To je přece trampolína. Ano, Kačinka to všechno osobně otestovala, než to použijou její paňáčci z Playmobilu, že? Protože přece jenom bezpečnost je bezpečnost. Ano, jsem sama. Dobrý, takže teďka už nás čeká to jenom všechno uklidit, že? Ano, koukejte tady plavací. Ježiši, sova plavací. A a ještě jedna sova plavací. Tady dvě. No teda jako. Takže ahoj. Čusí, pala. Bože, to je bordel.